Víte, kde se nachází nejdéle stavěné akvacentrum v České republice a možná i na světě? Ano, jde o legendární akvacentrum Šutka, které se stavilo celých 25 let. Patřil tak slavným projektům jako metro D, rychlodráha na letiště nebo tramvaje do Bohnic, které jsou dosud víc na papíře než ve skutečnosti. S posledním zmíněným projektem má stavba společnou jednu věc. Akvacentrum totiž leží u předpokládané zastávky tramvajové tratě. Samotná zastávka Čimický háj ovšem existuje již dnes a je jednou z nejdéle sloužících v pražské autobusové síti. Byla zprovozněna se spuštěním autobusové linky C, dnes 102, která zde dosud jezdí. Postupně ji doplnili další linky. 9. května 2008 se pak obsluha ustálila na dnešním obsazení, tedy 102, 152, 200, 144, 177 a noční 905, tehdy však ještě pod číslem 505. Zastávka dvakrát změnila svůj název. V 50. letech byla známa pod názvem Pískovna, ovšem relativně nedávno se vrátila k původnímu označení. Co se vybavení týče, obě zastávky jsou vybaveny zastávkovým zálivem, ve směru do centra pak i zastávkovým přístřežkem. Nutno říci, že zas takový význam nemá, protože ve špičce tady jezdí autobus co minutu. Jen samotná linka 200 má v ranních špičkách dlouhodobě interval 2 až 3 minuty, což je pádný důvod, proč tu vystavit tramvajovou trať. Zastávka Čimnický háj dostává větší význam až v poslední době. Původně sloužila jen pro pár domečků v ulici Čimnické, ale postupem času u ní vyrostlo i malé sídliště. To je od ulice Čimnické odděleno protihlukovou zdí, výjima výjezdu ze zástavby a cesty k zastávce. A poslední stavbou je ono nešťastné akvacentrum, o něm jsem se zmínil na začátku videa, které jezdilo místní okolí od roku 1987 do roku 2010 jako zrezlá konstrukce čehosi. To už je ale minulostí, byť akvapark ještě není zcela dokončen, chybí mu nějaké doplňky, jako třeba pořádná restaurace. Co se okolí týče, tak výjima sídliště se zde člověk velice rychle dostane do přírody. Ať už jde o upravenější Čimický háj, podle kterého se jmenuje zastávka, nebo o zarostlejší třešňovku, která je na druhé straně silnice. Ovšem kromě akvacentra tu máme i jiné sportoviště. A to diametrálně odlišné od bazénu. Za prvé se dlouhodobě jedná o jedno z nejlepších zařízení tohoto druhu v republice a za druhé jde o sport, který je lepší provozovat na suchu. Místní zeleň celkem šikovně schovává BMX dráhu místního oddílu TJ Slovan Bohnice. A nejde o nic malého. V roce 2018 se zde konalo mistrovství České republiky a v roce 2019 se zde pořádal pohár s kvalifikací na olympiádu. Startovací rampa a hlediště bylo dokonce nominováno na českou cenu za architekturu pro rok 2019. Když si to shrneme, charakter zastávky v současné době úplně neodpovídá jejímu vytížení, ačkoliv jde o jednu z méně vytížených zastávek v oblasti. Počet linek je dán tím, že zastávka leží na hlavní spojnici Bohnic a Čimic z Kobylisy. Když zapomeneme na sídliště a hlavně protihlukovou stěnu, zastávka nabízí vlastně docela pěkné okolí, byť teda ne všichni si toho váží. Bohužel. Občas, když tudy jezdím, plně jako kdybych odjížděl z města někam na venkov. Doslova. Myslím, že zastávka si zaslouží třeba takových 70%.